Fotografování je pro nás radost, zábava a práce, co nám dává smysl. Láska na první pohled to nebyla ani náhodou. S tímto oborem jsme se seznamovali několik let, než jsme mu úplně propadli a rozhodli se, že tohle kouzlo budeme předávat i ostatním. Od té doby už je to více jak 10 let, co školíme generaci fotografů. Našimi kurzy prošlo přes 10 000 spokojených účastníků, kteří se k nám rádi vracejí a absolvují další navazující kurzy, což nás velice těší. Možná to bude znít jako fráze, ale opravdu jsme jedna rodina. Někteří z nás mají stejné příjmení a ty ostatní jsme si adoptovali. Vždycky říkáme, že jsme lidé z masa a kostí a přesně tak přistupujeme i k našim účastníkům. Chceme, aby věděli, že tady na to nejsou sami a že jim naši lektoři můžou kdykoliv s čímkoliv pomoci. Víme, že začátky jsou občas těžké a proto jsme tady pro vás a proto se těšíme, až se společně setkáme na našich kurzech. Mile rádi vás provedeme světem fotografování a těšíme se na vás.